Hello. Welcome to the Detroit Experience. Hello. I'm an android and I'll be your hostess. Ahoy. Before we begin, let's make some adjustments to optimize your experience. Yeah. Dvojky! These language settings were detected on your console. Are they correct? To je psycho. Velikosti kozy. Chalani, stačí vám střední nebo chcete velký pro klídek na mobilech? Já vám klidně mrdnu velký, jestli chcete. Piče, já nevím, co jsem tam teď nastavil. Jas. To je v pohodě. Thank you. Now select your profile. Chci se soustředit na příběh s jednodušším ovládáním. Manažer s vyššími šancemi na ztrátu postavy se plně ponořit do příběhu s pokročilým ovládáním férové výzvy. Vaši, hele, znáte mě. Já bych to lupl na bezstarostnou, aby jsme si užili příběh. Jako, oši, znáte mě. Protože jinak to nedohrajem, mochu. He, buď to třeba to půjde změnit, jo. When this sign is displayed, please do not turn off your console. Líbí se vám, oši. You are ready to begin Detroit. Remember, this is not just a story. This is our future. To je psycho. Jdeme do toho, hoši. Ty vole, to je Buckstrix. Co zvuk? Chcete ho opálit? Ty vole, ty vole. Přidej. Hej lidi, to je geniální ta hra, sorry, že já musím, ty vás zbůmej blbejch keců těch her. Hoši, to je geniální, jak svině. Prostě v budoucnosti to takhle bude, já to úplně vidím, takhle to prostě bude. Ty pičo, budou roboti, no mají android, víš co, vidíte, že je android, že má nápis na sobě, no tady to držím, ho budem dál, je to geniální. Tu věc, ona jim nevěří. Najít kapitána Elena. Trošku vám to opálím ještě. A ono pak, jak budou efekty, jak to bude řvát hrozně. No tak jsem tady, pičo. Captain Allen. My name is Connor. I'm the android sent by Cyberlife. Cyberlife. It's firing at everything that moves. It already shot down two of my men. Oh. We could easily get it, but they're on the edge of the balcony. If it falls, she falls. Ty vole! Do you know if it's been behaving strangely before this? I haven't got a clue. Does it matter? Still I need information to determine the best approach. Do you know its name? That's how it works. Saving that kid is all that matters. So either you deal with this fucking android now, or I'll take care of it. Ty pičo. Jož já to pojebu, tohle jsem pojebal minule, já to úplně vím. Pochopit, co se tu stalo, my nevíme, co se stalo, my s ním nemůžeme mluvit, rozumíš ty vole, když nevíme kurva, co se stalo. Já musím zapamatovat, jak se tohle dělalo. To je budoucnost jako kunda. To je psycho, hochu, hejče, když to pojebu, tak sorry, prostě nenadávejte mě. Já se fakt snažím. Tohle je hrubý. On rekonstruuje tu situaci, ne? On jim sloužil, ten android. A věděl, kde mají kvér. Deviant sebral otcovu zbraň. To neměl, no. Proč prostě? Třeba ho mlátili toho robota a on už prostě toho měl dost, rozumíš? Ještě se můžeme podívat, informace nalezená. Nemáme moc času asi. Počkej, ještě se porozhlídnem.
Třeba jsem to řekl i minule, já nevím, ty vole, třeba říkám, třeba mám stejný pocity z té hry jako minule. Kurva, ta kamera mě jebe. Ty piče. Asi hodněkrát učíte, to je psycho. Pozná. Proč je tam prostě postřílel? Prostě přišel, dívej. Borec seděl. Doma je to do něj nasral. Teď něco držel. Tablet. Má. Ty pičo. Tady je něco important. Hell yes. Nic nám tady chybí, ale. Mu to upadlo, ten tablet. Hell yes. Kde je ten tablet? Čo, to my máme moc informací, ty vole. Hned přečtu sabíky, jo, vždycky v pauze, hoši, vůbec na vás neseru. Ty vole, já jsem pes zapomněl, jak je to bokčemp. Hej, oni objednali novýho androida a on má emoce, on nechce, aby ho vyměnili, oni by ho vyhodili. Oni by ho rozložili, rozumíš? Jemu to nebylo jedno. Tak to je fakt, ty pičo, to je hrubý, já jsem to úplně zapomněl, jak je to hrubý. Ty vole, ještě tady máme hodně klus, no, jdem to zčeknout. Ty pičo. Možná bychom to měli jít řešit, hoši, on tady úplně jako sundává. Ale můžeme hledat klus, tak radši je najdem, ty vole, tak co? To je luxusní, ty vole. Miluju takovýhle hry, to fakt si jako doopravdy užívám, nepobírám z toho vůbec. Že on se jakoby bojí. Bota. Rukuji mi bylo, on už ho držel, to dítě, on ho má rád bez tak, ten android, protože se o něj staral, že jo. O to dítě, byl to otrok. Takže je střelenej. Robot je střelenej. Něco je na začátku. Něco tady chybí někde. Zbraň. Fascinující hra, už hned na začátku masakr. Androidům je přísně zakázáno nošení jakýkoliv zbraní. Píče, já jsem si ho vzal. Může prospět, aha, ale on ju nesmí mít. More androidů, víc androidů, méně práce. Hele, ještě jdem čeknout něco. Hell yes. Hrnec. Vařil. Moc krát vám všem děkuju za sabíky, já to hnedka nestojím, pičádu, k hrnci, kokote. Hodina se právě chystala k večeři. Ještě něco, máme šanci na úspěch 60. Jdem to už zkusit. Už bychom to jako možná... Mám nervy, už bychom to měli jít řešit. Fuj. Android poškozen, model LP600. Takže víme jeho jméno. Lidi toho co nejvíce, do dětského pokoje. Kde je? Čekneme to, no. Tamhle vzadu.
strašně dobrý futurist. Co poslouchá? Dítě neslyšelo střelbu. Děkuji za youtubery. Ona ho má ráda. Aha. Jmenuje se Daniel. To je hustý, on jí nechce ublížit, on prostě tu rodinu měl rád a oni ho chcou vyměnit, rozumíš? Protože nepřemýšlej nad tím, že by Android mohl mít rád. Jde tam. Rozumíš, on by prostě... Čekaj, ještě chci volat jednu, ještě chci jedno klů radši, v tom druhém pokoji. Ještě tam byl druhý pokoj, když jsme tady. Oni nečekají, že oni můžou mít emoce, rozumíš? Píče, jsem si ukousat nechci. Teda uživu, užičku. Už nám to kleslo, ta šance na úspěch. Tady ještě něco leží. Hračka nějaká. Bota. Ona tam má krev, rukou mi by mohlo být zraněno. Jsi pomalej, klid, hoši. No takhle, jsem pomalej, jasný. Jdem. Hoši, budu se snažit, jo, nechci to pojebat, tu hru. O, on nic necítí, jo. Don't come any closer or I'll jump! No, no, please, I'm begging you! Jak má červený ten vál? Go, go, go! Hi, Daniel! My name is Connor! Víš co, oni se nepřezdívají jménama. On by mu měl říct normálně hej, vole, LK, vole, 600, se špiča. On mu řekl jménem. I know a lot of things about you. I've come to get you out of this. I'm not going to hurt you. I just want to talk and find a solution. Talk! I don't want to talk. It's too late for that now. It's too late. Are you armed? Nesnáším to. Nesnáším ty hry. Nesnáším ty hry. Yes. I have a gun. Drop it. Rodíme. Získáme si důvěru. Zahoď. Dobrý. There. Dobrý, dobrý. No more gun. I know you and Emma were very close. Chudák, oni ho chcou rozmontovat. Nelhala. Má emoce, no. She's just like all the other humans. Daniel, no. He's losing blood. If we don't get him to a hospital, he's going to die. All humans die eventually. What does it matter if this one dies now? I'm going to apply a tourniquet. Don't touch him. Jsme neměli, ty vole. Touch him and I kill you. You can't kill me. I'm not alive. Ty piče. To replace you and you became upset. That's what happened, right? Nevidím. I thought I was part of the family. I thought I mattered. But I was just their toy. Something to throw away when you're done with. Listen. I know it's not your fault.
These emotions you're feeling are just errors in your software. Nejsou. No. To je Val. It's not my fault. I never wanted this. I love them. You know? But I was nothing to them. Just a slave to be ordered around. I can't stand that noise anymore. Tell that helicopter to get out of here. Snipers on every roof. Someone on your stove is kizuje. You have no other choice. Ty pičo, za mě je to. I want everyone to leave. And I want a car. When I'm outside the city, I'll let her go. Četá se snažím. Obětovat se. To se nám něco odemčilo. Opravujou. Ale nezabil ju. Počkej. Já doufám, že ho opravil. To by ta hra nepokračovala. To jsou ty odpovědi nejednoznačí. Podle mě ho normálně jako na, jako opravujou. Kono byl zničený. Tak asi jsme dohráli, hoši. To ne. A blbost, o Konorovi to hodně je. Mohli jsme... Jako oni by ho stejně zabili potom, nebo něco, víš co? This is the top of the range household assistant. Jak si jedou kupovat. Come on, Zoe, let's go. Hey, Joši, mě je to úplně divně, protože to jednou bude. Do prdele. Skinny Under TD2, děkuju za sabíček. Jakub Jeledovej hodil sabíček. Naughty Junkie hodil 3měsíční resub. 2metrový Jarda hodil 33 měsíční sub. Ahoj Kájo, když se vracíš takovým hrám, jak to říkáš, na jejich novou hru ze Star Wars, kterou ukázali na Game Over. Přeji zdraví, školáskou duši. No jsem zvědavej, kámo. Jsem zvědavej. Počkej, Telltale to dělá, ne? Ne, tady ti. Nebo Telltale dělá tohle. Že udělali jsme to špatně. Tak jako, zhodili jsme ho, no, ale víš co, my jsme Android, my musíme jakoby zachránit lidi, no. Nevím, no, jestli jsme, jak mohli jsme mu jako dát kompromis, ale stejně by se něco stalo, no. And handles the kids' homework. Elementary school. Good afternoon. Psycho. Wow. Jak je kupujou prostě. Honey, it looks amazing. This is exactly what we need. How much did you say it cost? At the moment, we're doing a special promotion. $8,000. At $7,999 with a 48 months. Jak tam čekají na to? Hej, to je creepy. Chat, sorry, víte, že u tady těch věcí mám deep myšlenky. To je creepy. Jestli v sobě mají nějakou bytost. To je creepy. And it comes with a 2-year. Oni myslej, že nemají, že jo? Painting, plumbing, gardening, repairs. At night, it switches to surveillance mode. Contacts emergency services if there's a break-in or if it detects smoke. How much is that one over there? The NP-800 is slightly more expensive, but it has many other functions. Come along and I'll show you. Yeah, right back here, this guy. There it is. Jo, my jsme žena. It's a bit difficult getting it back in working order. Okay. It was really messed up. What'd you say happened to it again? The car hit it. Aha. Stupid accident. Aha, jasno. Takový to. See? Anyway, it's as good as new now, except that we had to reset it. Byla extra žena autem, jo. I hope you don't mind. It'll be fine. Okay. Did you give it a name? My daughter did. AX400, register your name.
Kara. Oh. My name is Kara. Epic jak piča. To je fakt úplně pře-epic hra, jako přehnaná. Hraju to po druhý a říkám ti, že si to přesně nepamatuju a seru z toho, jak kdybych to hrál poprvý. Úplně. Jak prostě ten svět, kde androidi a lidi, když ty androidi vypadají jak opravdoví lidi a lidi se k ním chovají jako ke smetí. Kopou do nich, jsou pro ně věci, které nemůžou mít city. A já kdybych byl v takovýhle budoucnosti, tak podle mě se, což je třeba taky není úplně dobře, a podle mě bych se k tomu androidovi choval, jako kdyby city měl, protože vypadá jak člověk. Prostě však to jsou věci. Vidíš, Rumprecht, prostě. Ale on vypadá jak jsou to věci. No právě, že tady už ne tolik, no. Tady oni už mají, bohužel, vidíš, že tady mají vědomí. Ztratil jsem práci kvůli androidům. Oni je rádi nemají, no, někteří. Že tady už jsou tak uvědomělí někteří, že jo, tady ten už měl city. Říkal, že ho nemilovali, že prostě on už city měl, takže oni city mají. Tady už se vytvořili, tady je mají. Nevím, no. To, že je na jiný bázi a ne na biologický, neznamená, že nemůže mít osobnost. Jak to víme, jak se to v budoucnu vyvrbí? Rozumíš? MMORPG VR dosáhli 1 miliardu uživatelů. To tak prostě bude? Kurva, jak se to ovládá, jako. Mně na to nic nefunguje. Víš co, jak si ty androidi... Počkej, máma jde pro biskyt. Mámo, mluv normálně. Běž bizinku s mamkou čurat, ano? Kde se nechce, viď? On tady spí, no. No, běž mamku. On takhle nepůjde. Nemám ho víc levkovat. Ježišme, mluv tak. Pojď ho nech. Běž čurat mamkou bizonku. Postav ho je. Musí. Bizonku, běž se vyčurat s mamkou. Šikulka, pojď, jdeme, ano. Tak je šíkula, pojď, jdeme s mamkou čůrat, pojď. To nechce, no. Pak mu namaš tu pacinku, jo? Pojď, pojď, běž, bizonku, běž. No, ale tam dole, pacince. Nechceš taky namazat pacinku? Namaš mi prdel. I Michal, hodně 3měsíční resub, děkuju moc, děkuju ti, Michale. Tak jdem do obchodu, no. Šipkou točíš, já jsem mačkal šipku. Já vím, že je berou jako mikrovlnku, ale zároveň to nechápu. Protože vypadají jako lidi. Já bych mohl teď neposlechnout, tady na červený. Tak co je? Jo, touchpad. Ty vole, chci se dožít do takovýhle budoucnosti, abych to aspoň viděl, ty vole. Opravdu. Jestli se lidi neodprásknou, nebude tady spíš válka, nebudeme začínat klackama všichni zase. Jak to hodila, ne, tomu androidovi. Prostě jak kdyby byl smetí. Můžeme pokecat. Kamera mě trošku prcá.
Hele, tamhle. Human music. Víš co? Lidská muzika, protože i androidi dělají hudbu vlastně. Kurva, kde je ten Vopko do píči? Tamhle ještě android. They're waiting in the darkness for the right moment to take our place. For it is written, let us lie in wait for blood. Let us ambush the innocent without cause. Víš co, lidi budou protestovat proti androidům a že kvůli nim nebudou mít práci a... To je taky android vlastně, že? Identification verified. Někteří jsou takový víc robotický, někteří jsou takový víc citový, mně přijde. Vidíš to ne? Here is your order number 847. That will be 6399. Please confirm payment. A jak mluví? Payment confirmed. Transaction complete. Co dávají v kině? 3021 Target Raken, ne Kraken Invasion, to vypadá jak ty vole, vím co, Think, věc Anach Maverick The Lost Kings. To bude hustý, budou jiný celebrity, rozumíš, úplně jiný, žádnej DiCaprio, žádnej Johnny Depp. Budou jiný herci, prostě za další století, rozumíš, který to je mazec, prostě mrzí mě, že to neuvidíme, ty vole, fakt tohle mě hodně mrzí. Bas Gucci, děkuju moc, děkuju, je to masakr. Ale to prostě, sorry, já mu nemůžu přijít na to, jako kam vidím cestu, tamhle. To je fascinující, to bude všechno úplně jiný. Ten náš svět už bude úplná minulost, naše celé prostě minulost. Můžeme dát párek. Hey guys, check it out. We got one of those tin cans here. Teď ale poškozujou cizí... Teď poškozujou cizí majetek, ale víš co? To jako... No to bliká červeně. To chápe, a ten co to dělají, prostě. Jsem policajt, je to člověk. Jakoby jo, no. Dnes tak budou v buse jinde sedět androidi a jinde lidi, ne? Víš jak? Do křibalách hodil 100 korun, třeba nám do nich budou pak nahrávat vědomí a už se jako lidstvo množit. Nebudeme mohli množit to nevíme, no, co to jako... Co to bude fungovat.
Již android. Budou mít místo androidi, podle mě a lidi, no. To jsem si nepamatoval z té hry. Nebo možná... Jak to asi, že kurva, když streamuju? My jsme zůstali venku vyset. Nebejt souseda, tak jsme tam doteď. Jsem za klíče. Ne, ty jak máš ten klíč, mohli to tam vůbec prostě nejde. Ježiš, ty je to tam, musíš to tam narvat. Se dá, tak jsem ještě pořádat. Ty jsi magor. Mámo, tak víš, že streamuju, ty vole. Máš mobil? Máš mobil? Nemám. No tak jsi magor. A teď ten pes se nechtěl nikam jít a teď já se ta stala ještě, že šel nějaký soused. Teď bych tam byla doteďka, ty vole. Kurva, tak si ber ty lepší klíče. Ale ten čip tam nešel. No to blbý, tak proč můžeš předem, ty vole. Kurva. A jsou tady dva vchody. Já jsem ještě v životě předem nešla. Tady jsou tady dva vchody, kde čip funguje. Ježiši Kriste. Ježiši Maria. Ty vole. Potřebujeme androida, který bude otvírat dveře. Aba vole. Už si bude brát telefon sebou. A neví, že ten je tady jako poprvý takhle díl, takže... Tak je smutnej, je přeji, že je smutnej ten týpek, že... Prostě nejde, víš, jako... Že musí jet bokem. Jsou rozdělení prostě, no. Markus odjel autobusem. Pro cestující vyzvednou balíček. Váří se neutrálně, mě přijde smutnej, ty vole. My pojedeme vlastně příběh tří androidů, nebo kolika. Hell yes. Ondro Beránku, děkuju za dvouroční lísa. Hovno, jo, za dvouroční lísa. No ne, vlastně za 3měsíční, ale 24, what the fuck? Jo, jako 24 máš dohromady, děkuju. Že byla jak přejetá autem. Ten ji bez tak mlátí, nebo do ní kope, nebo se... A ona má vymazanou paměť, no. Jak no. Tak jako může si otevřít sama, no, jak jako... Ta dcera jí dala jméno, jo, nebo co? Ondro, všechno nejlepší k narozeninám, hlavně zdravíčko. Počkej, tam se chci podívat. Co to je za továrnu? Better Place. To je vál. Si to nepamatuješ. You've been gone for 2 weeks, so the place is a mess. Co? You do the housework, the washing, you cook the meals, and you take care of... God damn it, where the fuck's the brat gone now? Alice! Alice! Ten týpek je kokot, prostě, víš co. That's Alice. You look after her. Homework, bath, all that crap. Got it? Yes, Todd. Get started down here, then you do upstairs. Víš co, to... Pičokej Braigl, nevím, co mám dělat dřív. Pozbírat odpadky, vole. TV on. Takhle. Je tam nic není, jo, takhle. Ja. Maybe. Depends on what you need. Brz má rád pizzu. A kdo ne? Karo, měla by střídit odpad, kurva, v budoucnosti, do piči. Když oni to pak předřídějí androidi, víš jak. Mohl mít plastový talíře, ne? Tvoje, to je bezednej koš, ty piče. Tvoje, tohle dělá Janí, ani to není android, ty vole. Ale kolikrát si říkám, že jo. Nech si drobný, skunku.
Sledují tě už dlouho, ale nikdy, že jsem tě nějak víc nepodpořil. Tady je něco málo, dafám, že udělá radost, díky za to, že po tolika letech dokážeš stále pobavit. Kapitáne, piss off, děkuji ti moc za příspěvek, moc krát děkuju. A děkuju Koskymu 9 za 4měsíční resub. Detroit jsem si nemohl nechat ujíst, hlavně v tvojom podání, výborná hra. Děkuju Kosky, děkuju vám, muši, děkuju. Ne, bipolárku. A nehráli jsme to dlouho. No dlouho, hráli jsme to jednou a před 3,5 rokem. Tyba ty, to, víš co, tamhle takový lux, to je hustá hra, ochu. Fakt fascinující ta atmosféra. Toho luxusního města, pak tady toho prostě... Čo nemá drogu? Out of the way, for fuck's sake! I'm sorry, Todd. It won't happen again. On fučí kréknou, nebo něco. Já se mu ale musím ohlásit, ty pičo. Zakázané, to se dívá na TV. I've made a good start down here. I'll head upstairs. Ahoj Kájo, dokázal bys žít v takovém světě v souznění s androidy? Bral by Jesse jako živé bytosti, nebo plechovky na práci? Jutany 29, no právě, děkuju moc za příspěvek, no právě, že mě přijdou jak lidi, víš co, jak vypadá, já jsem říkal. Já se prostě chovám, jako s mobilem taky někdy hodím, to je pravda, ale prostě to je něco úplně... Můj mobil nevypadá jako lidská bytost, nemá výrazy jako lidská bytost, nemluví jako lidská bytost a... Často jí nemůžu dívat na televizi, ne? Hell yes. 25,000 jobs were lost from the US economy in October. Víš, jak to myslím, prostě. My si ale nepamatujeme, co se nám stalo. Oni nám smazali paměť, víš co? Co tam bylo, vole? Hell yes. Vypadalo, jak kdyby byla vona na tom, na té fotce. Taky kouří cigára, ta malá. Kapitáne, peace off, děkuji za 2měsíční resub. A aspirka Iveta. Ivetko, vítej, děkuji za sabík. Vítejte, přivítejte nový sabíky. Máš tady Braigl. Ta holka se na nás dívá tak jako... Víš jak? Co teď? Watch it. Co to bude za sraný jak hajzl? Je zlej, no. Ukazuje svoji dominanci. Když ukazuje, že je čurák. To musím takhle hladit ten, jo, touchpad. To je zvláštní pohyb, ty.
Hola. I just want to tidy up your room a little. Více. I only need 2 minutes. Is that okay, Alice? Já jsem se tady to... Já jsem si říkal, že Alice asi nekouří vajgly. Ty dcerky je mi líto, chudák. Malá. To tam má fotra, vole, nebo co, co tam fetuje do piči. Nevím, no. Ty je mi trochu líto. I'm sure we used to be friends before I was reset. Maybe we can be friends again. Chudá. Your father said you chose my name. Kara. It's nice. How did you choose it? What about your mother? Will she be home soon? Jsem piča, taky debil. You should tell me about yourself. To takový výslech. What you like to do, where you like to go, your favorite foods. That would really help me. Ty vole, loglo Yukiu v lolku. Se nepamatuju třeba. Prostě. To vypadá jako na klíč. Třeba vůbec nepamatuju. Maminka. On měl ženu tento, že jo? No, asi se zhroutil, když ho ztratil. Mohli být třeba jako, víš, super rodinka, no. The fuck? To maluje sebe, tu táta bije, jako. A dívej. On byl tu Karu. Pičo, on ju rozštípal, no. Zlomil ruku, vyrval, tam kreslí tu modrou krev. Proto ju museli resetovat, no. Ten otec je bije v obě. A zčervenila jí to, no. To je čurák. Už bude vyjetej, už si... What are you doing? Nic nedělá. I'm playing. You're playing. To je čurák. I know what you're thinking. Nic neřekla ta holčička. You think your dad's a low life? Huh? Fucking loser? Can't get a job? Nic neřekla. Take care of his family? Don't you think I tried to make things work? Co je s někým prostě? But whatever I do, when someone comes along, they just fuck it all up! I know what you think of me. You hate me. You hate me, don't you? God. Say it! You hate me! God. No, the idiot. What are you doing? That's shit. I'm sorry, honey. I'm sorry. You know I love you, don't you? You know I love you. No, tak to nechceš. Má nemůže nic dělat. Kurva.
Čau, Radku. Markus má docela solidní home, jako. Paints, barvy. Tohle si trochu pamatuju, u koho žijeme, to nebudu lhát. Mám takový pocit. A nebudu spoilerovat, jo? Nebudu vám to říkat, ale... Myslím si, že vím, u koho žije tady ten cápek. Marku, jakže se jmenuje? Pamatuju si, u koho žije. Ten si myslím, že... Nechci spoilerovat, jenom taková myšlenka, že myslím, že ten se k němu chová právě moc dobře. Jakoby ten má úplně jiný život tady s ním. Ten, jestli si pamatuju dobře, tak... Kam jdu do prdele. Ten se k němu chová, myslím, fakt jako jak k člověku, ty vole, nebo jak to říct, ke kámošu, já jsem piča, já jsem se zamotal tady, ty vole. To má schody do prdele, hoši vole, to mám skočit, nebo co. No my ho máme zbudit pro mě. Hell yes. Kdo mi Vice, děkuji za dvouměsíční reset. Good morning, Carl. Good morning. It's 10 a.m. The weather is partly cloudy, 54 degrees, 80% humidity with a strong possibility of afternoon showers. It sounds like a good day to spend in bed. I did go to pick up the paint that you ordered. Oh, yes, I've forgotten. That is the difference between you and me, right, Marcus? You never forget anything. Show me your arm, please, Carl. No. Carl. Thank you. I just opened my eyes and I'm already gritting my teeth. Humans are such a fragile machine. They break down so quickly. Hell yes. All this effort to keep them going. Hey, what happened to your clothes? Oh, it's nothing. Just some demonstrators in the street, Carl. What a bunch of idiots. Mm-hmm. They think they can stop progress by roughing up a few androids. I hope they didn't harm you. Víš, ten se k němu chová úplně jinak. They just pushed me around, Carl. I'm fine. Okay. I'll take you to the bathroom now. Budou mít asi sílu velkou a jiné. Jsou prostě jako androidi. Kdo ví, z čeho vyrobený. Budou mít mnohem větší sílu, no. Tam nějaká fyzička asi, víš co, nic, to prostě on... Baterie, no. NG.cz, děkuju za 3měsíční resub. Děkuju, NG. Děkuju. Vítej zpátky, děkuju za resub. Je ochrnutý, bych řekl, no. Anything special to on the agenda X-Menu. Yes, there's the opening of your retrospective at the Museum of Modern Art. Kamera. K jídelnímu stolu, ty vole, kde to tady je, ty vole. Gallery director left 4 messages asking to confirm your attendance. I haven't decided. Já se omlouvám, já vůbec nevím. We'll see about that. Co se schodu, jo. Okay. What else? Just your usual fan mail. I've already answered. Panoušku. Any news from Leo? No, Carl. I can call him if you like. No. Well, no, I don't bother. Kurva, mě to tak zajímá, jestli to takhle v budoucnosti někdy bude do prdele. Už se toho tak chtěl dožít za 200 let, třeba když se lidi neodbouchnou. I'm starving. Well, your breakfast is ready.
Bacon and eggs, just the way you like them. Thank you, Marcus. You're welcome. Mu pořád děkuje, víš co? Přihřej to, ty vole. Bude studený jak svině. Taky mě hned napadlo, že to bude studený. Co televíza? Že jsme to měli ohřát. Z toho se bude kouřit ještě. Thank you, Marcus. Television. Rusko Arktidu jako své území. To takhle bude prostě problémy normální. Politici, svět, androidi, fut. Prostě bude. Why don't you find something to do while I finish my breakfast? Sure. Hmm? Bude, okay, Carl. Bude to jiný. Bude to prostě ale úplně jiná doba, to mě pose. Najít si nějakou práci. Co tady je za práci? Sam bylo za práci, on umí hrát. Ono. On to naučil. Tak to jsem mu asi, jako oni umějí asi všechno, nebo já nevím. Kurva, co to je za song? Ten je krutej. Pičo je na jiným levelu. Dobrý, no. Arateras hodil 100 bitů. Zdar, nepřemýšlel jsi, že někdy zandáš strategii, třeba něco Total War. Ty vole, Total War jsem nikdy nehrál, brášku. Strategie jsem hrával dřív, no. Ne na streamu. Děkuju. Nevím vůbec, chlape. To je docela vál. One day I won't be here to take care of you anymore. You'll have to protect yourself and make your choices. Decide who you are. And want to become. This world doesn't like those who are different, Marcus. Don't let anyone tell you who you should be. Chce pro něj úplně dobrou budoucnost, víš co? Let's go to the studio. To je hustý. Vůbec mu úplně vytváří úplně jiný vály v hlavě, víš co? Jiný programy, jiný prostě... To je nice, no. Takže já vím tak nějak, co se stane a budu se opravdu snažit, abych to nedojebal, jo. Ale ono to stejně podle mě, tohle nejde jako... Tohle stejně nejde vyřešit.
To je místnost prosklená. Let's see where we left off. Remove the sheet. Ty z téhle scény budu mít OCD, no nikomu si nestane na 2-3. Dobrou, rebele. Ty vole, ta ruka tamhle, to je hustý. No, přijatelně to pořešit nejde zrovna, no, někdy. Já cca vím, ale nevím, to je to, že já nevím, chápeš, já nevím, jak to zlepšit, nebo jako nevím, jak jsme to udělali, nebo jak by to šlo udělat, to je to. Takový detaily si nepamatuju. Ty velký jako věci... Vida, Bazovi celoživotní úspory. Una ten Matina, to nebylo Una Matina, bráško. Nicej ne, děkuju za 100 korun. Zrovna dneska jsem poslouchal. A děkuju ti moc, ale není to Una Matina, nebylo to Una Matina. Bylo to podobný, ale Una Matina to nebylo. Není to o ničem, když víš, co se stane, no já to tak nějak nevím. Hele, hoši, jako lidi hrajou hry víckrát, a tohle je hra, která si to kurva zaslouží víckrát. Těšil jsem se na to. Nenechte si to kazit, vůbec. Přeji hezké prožití vánočních svátků tobě a celé rodině. Tomášku 30, děkuji ti moc za obrovskou podporu i tobě, celý rodince, všem. Zdravíčko, zdravíčko, děkuju moc. So, what's your verdict, Marcus? To je dost epika, ne? To je psycho. Yes, there is something about it. Hmm. Something I can't quite define. I guess I like it. On ani, všimli jste si na Markusovi takový jedný malý věci. On má normální oblečení. Tamař ta karat a prostě chodí tam v tom, má tam ten kód, má tam napsaný prostě co je. A teď jsem se pojal, že Markus má normální triko a normální kalhoty prostě. On ho oblíká normálně, on mu dovoluje prostě oblíct se normálně. Nothing left to say anymore. Each day that goes by brings me closer to the end. I'm just an old man clinging to his brushes. Carl. But enough about me. Let's see if you have any talent. Give it a try. Try painting something. Paint? What would I... Painting what? Anything you want. Give it a try. Se usmívá, to je taky vál. Jo, prdele, šla. Chceš koupit? Chceš pořešit na Vánoce, na Silvestra. To by byl trošku poděl, kdyby přemalovali ho obraz. Stůl nebo sochu. Na stole je spousta věcí. On bude malovat hrozně dobře, podle mě, že se u toho neuvolní, že to namaluje úplně přesně ten stůl. That is a perfect copy. To jsem si myslel, no. Of reality. But painting is not about replicating the world, it's about interpreting and improving on it, showing something you see. Carl, I don't think I can do that. It's not in my program. I... Go on, go. Try it. Grab that canvas.
Do something for me. Close your eyes. Close your eyes. Trust me. Try to imagine something that doesn't exist, something you've never seen. Now concentrate on how it makes you feel. And let your hand drift across the canvas. Epic. Lidskost. Empatie. Svině. Děkuju Křibeláku za 50 korun. Wow, cože, to je psi. Oh my god. Vypadá nějaký svět, tej hoši. Hey, Dad. Leo. To je ten Leo, co se neozval. I didn't hear you come in. No, I was in the neighborhood. I thought I'd stop by. It's been a while, right? To bych chtěl nějaký prachy, ne? You don't look so good. Oh, yeah, yeah, I'm fine. Hey, listen, I need some cash, Dad. No to si nepamatuju tady ty věci, okay. To je úplně jasný. What happened to the money I just gave you? Well, it just goes, you know? Yeah. Yeah, you're on it again, aren't you? No. No, no, I swear, it's not that. No, don't lie to me, Leo. What difference does it make? I just need some cash, that's all. Sorry. The answer's no. What? Why? You know why. Yeah, yeah, I think I do know why. You'd rather take care of your plastic toy here than your own son, right? Tell me, Dad, what's it got that I don't? It's smarter, more obedient, not like me, right? But you know what? This thing is not your son. It's a fucking machine! Leo, that's enough. Enough. You don't care about anything except yourself and your goddamn paintings. You've never loved anyone. You never loved me, Dad. You never loved me. Ale nic mu není, Yoshi. Androidům vstup zakázán. Je dobré, jo. To je Bugtrix, vole. Bug. Ten borec si všechno úplně čekuje. Jdem si Edward. Trestní rejstřík čistý. Nevidím mu do obličeje. Trestní rejstřík čistý. A jak to, že se může jako android? Domácí násilí. To je hustý, ale že to je jako hustý. Tak bude v budoucnosti, jako neříkám, to uvidějí roboti, ale policajti třeba distribuce narkotik.
Anderson Hank, policista, to hledáme. Představit se, ten bude vole. Lieutenant Anderson, my name is Connor. I'm the android sent by CyberLife. I looked for you at the station, but nobody knew where you were. They said you were probably having a drink nearby. I was lucky to find you at the fifth bar. What do you want? You were assigned a case early this evening. A homicide involving a CyberLife android. In accordance with procedure, the company has allocated a specialized model to assist investigators. Well, I don't need any assistance. Especially not from a plastic asshole like you. Just be a good little robot and get the fuck out of here. I understand that some people are not comfortable in the presence of androids, but I am perfectly comfortable. Now back off before I crush you like an empty beer can. Listen, I think you should stop drinking and come with me. It'll make life easier for both of us. Pardon. You know what? I'll buy you one for the road. What do you say? Bartender, the same again, please. See that, Jim? One is a technology. Make it a double. Taky by si dal, vole, Bookstrix. Did you say homicide? To není ono. Já myslím, že budu vyšetřovat to předtím. Ta klasický vozidlo, pan policajt. You wait here. Nemůže počkat. Ne? My instructions are to accompany you to the crime scene, Lieutenant. Listen, I don't give a fuck about your instructions. I told you to wait here, so you shut the fuck up and you wait here. Požralý policista. Konflikt pokynů. On neví, co má dělat teď, ne? No musí prostě, musí, no. Josh Douglas from Channel 16, can you confirm that this is a homicide? Ty droni, to je hustý. Androids are not permitted beyond this point. It's with me. It's with me. What part of staying in the car didn't you understand? Your order contradicted my instructions, Lieutenant. You don't talk, you don't touch anything, and you stay out of my way. Got it? Got it. Evening, Hank. We were starting to think you weren't gonna show. Yeah, that was the plan till this asshole found me. So, got yourself an android, huh? Oh, very funny. Just tell me what happened. Droníte, hustý. Tenant hadn't paid his rent for a few months, so he thought he'd drop by, see what was going on. That's when he found the body. On musí jít, protože, že jo, jde vyšetřovat, že android něco udělal. Jakoby. Borec už to může všechno čekovat. Ty, co to je? Victim's name's Carlos Ortiz. He has a record for theft and aggravated assault. According to the neighbors, he was kind of a loner. Stayed inside most of the time, they hardly ever saw him. Well, state he's in. Wasn't worth calling everybody out in the middle of the night. Waited till morning. I'd say he's been there for a good 3 weeks. We'll know more from the coroner. I am alive. Jsem naživu. To tam napsal android, jo? There's a kitchen knife over here. Probably the murder weapon. Oni se bránějí. Prostě se začínají androidi bránit, protože se k ním choval, bez tak se k němu choval hnusně, víš co. Tamhle je, I'm alive, jsem naživu, že je prostě živej, jako živá bytost. Prostě oni se bránějí. Nope. The landlord said the front door was locked from the inside. All the windows were boarded up. Fet nějakej. Novej. Rudý led. The killer must have gone out the back way. What do we know about his hand? Drogy, no, jasně. Not much. The neighbors confirmed he had one, but it wasn't here when we arrived. Máme poslouchat, co? I gotta get some Riffik air. Už ukončen. Make yourself at home. I'll be outside if you need me.
analyzovat. Účast androida, žádné otisky, no. To dělá android, oni nemají otisky. Nebojte, on nemá otisky. To je docela psycho, no. Stáří co roku 19 dní. Udělal to na 90% android. Pozvánka. To máme rádi. Pozvánky do takových klubíčků. Carlos, krádež a napadení. Známky souboje. Musíme to prohledat, aby jsme to mohli pak pročekovat. Tam je? Baseballka. Jeho otisky, že jo? Carlose, on napadl toho androida prostě, jednoduše. On už toho měl dost. Stopy androida, no, nějakýho Ethereum nebo něčeho. Deviant sebral nůž. On ho bil. A až potom sebral nůž, aby se bránil. Dívej, on ho začal mlátit. Deviant byl napaden, dostal emocionální šok, že prostě týpe přišel do kuchyně, jen tak mu mrdl, znova dostal a potom vzal nůž. A bránil se, už toho měl dost. Chris, is this written in the victim's blood? Milý to dál mi baklit má navrch. Ukázal své nové vypracované tělo. Či tady byl nějaký důkaz. To je důkaz? Tak to musíme přečíst. Čistě z vědeckého hlediska. Špehuje váš android. Společnost CyberLife může zneužívat své androidy ke shromažďování osobních důkazů. Jasný, jako s Facebookem, ten nás taky špehuje, víš co. Kuška malá, rýskajbe ty na místu kuse, ahoj Kájo, přeji tobě celé dnice krásné noce, mě zdravíčko, míra, lásku, i tobě Kikuško, i tobě i vám, moc krát děkuju, vítej zpátky, děkuju za rýsap. Stále více a víc expertů hovoří o tom, že CyberLife využívá svých 120 milionů androidů k nahrávání soukromých konverzací svých zákazníků, které pan prodává svým obchodním partnerům. No to už se děje dneska z mobilů, promluvíte u telefonu, najednou vám začnou nabíhat reklamy na věc, o který jste mluvili. To už se děje dneska, ale ne v takový míře, že by tě špehoval Android, víš co, ale jakoby technologie, která nás sleduje, to už je prostě dnes, víš co. Takže to, že se to pošle na jiný level, to je jasný, no. Šit, co je tady za ten důkaz? Nemůžu, nepobírám. Krev. Red ice. Seems our friend Carlos. Hell yes. My tam asi můžeme dát jenom L1. Chris, I want full analysis on the narcotics. Jo, jo. Co tady je? Consider it done, Lieutenant. Co tam je? Hey Mike, you finished taking samples there? Vůbec, to je chlast. Tady mi toho ši nejde vůbec. Tady nic není. Tady se prostě, tady bere ten časopis automaticky. Kdyby tam něco mělo být. A. Sex androidy je oficiálně lepší, já mlí to dáme, Bakrmanov. Výsledky našeho průzkumu jsou zde. 68% mužů dává před sexem se skutečnými ženami přínos androidům. A vzhledem k 52% mužům, kteří tvrdí, že takovou zkušenost minimálně jednou podstoupili, ty androidní láska skutečně kvete. Tady jsou strany. Další. Ano, ono to má víc stran, jakože takhle. Jasný. Strana jedna. Co tam něco bude?
No tak to je pičovina. Balka ne, strana 2, tak bude strana 3 ještě. Další. Ano, strana... Jo takhle, no tak to je všechno, ale... To je nějaký bůk. Praborový knedel, děkuji za 100 bitů, knedlíčku, děkuji. Ona byla možná ženská, ten android. On zna, i když na tom videu to vypadalo jako chlap. Jo, no, on ju znásilňoval, hoši, vám říkám. A byl ju prostě. Ty pičo, ten mě chce úplně zajebat. Ty vole, ta kamera je posrání. Let pod rypákem. Ne, čet, nevypadá jak já, možná ty rozhozený vlasy, nikomu se jich nestane raz, dva, tři. A váha, jo, ale nikomu se jich nestane raz, dva, tři, nikomu se jich nestane raz, dva, tři, nikomu se jich nestane raz, dva, tři, asi androidku nebudu pořizovat. Doufám, že ani mě nezandá. Rekonstrukce. Uvidíme, jestli to byla ženská. Podle mě to byla ženská. To jste řekli dobře. Furt to nejde vidět. Ale říkáte to dobře, jakoby. Šli z kuchyně. Vida, Vazovi, co životní úspory? Ty blázni! Dneska naposledy přihazuju na pantofle, D, mega mi je ta hra baví, tak dafám, že jí dohrajeme. Jinak taky dopředu přeji hezké Vánoc, zítra mi končí karanténa, tak nevím, jak budu stíhat streamy, D, zdravíčko, Fati a Čet. Pane Křibaláku, děkuju moc za příspěvek a děkuju za podporu. Děkuju za podporu. Děkuju, děkuju. Děkuju Křibaláku, přeju zdravíčko, lásku, mír duši, děkuju. Důkazy už máme. Seems like the killer really had it in for. Bude nás tam prostě. Dívej ty písmena, on říká, že byly hrozně přesný. Že by to člověk nenapsal takhle přesně, víš co? Normální písmo, font Cyber Life Sans. Oni mají svůj vlastní font. Robot to napsal vlastním fontem. Tak to je psycho, no, trochu. Fontem z výroby, no, tak teď už máme jasno, kdo to udělal, jako na 90%. Něco tam venku? Mám třeba jeden důkaz. Detroit, dneska hrajem Detroit, ty vole. Tady nic není. Jo, je. Jaký boty? Model před méně než 60 minutami. Door was locked from the inside. Killer must have gone out this way. There are no footprints apart from Officer Collins' size 10 shoes. Nekecá. Oh, 7 weeks ago. Ne, a jo? Jo, to byl policaj. No, this type of soil would retain a trace. On tam je. Nobody's been out here for a long time. On tam je? On je vevnitř! Nebo ne? A. To bylo v nějakým filmu, ty vole. Dýroj 1, 2, 3 hodin, 40 měsíční výstav, zdravím Fety, tak nic už objednan, už nedočkal, čekám, jako ještě raz za ty, zdravíčko, láska mi duši, děkuju, děkuju Dýrojte, děkuju. Děkuju ti moc za resub a za podporu. Ještě, jaký ten důkaz máme ještě udělat, jako v objevě, když tam ten... Prdele. Tady.
co tady? Lieutenant, I think I figured out what happened. Oh yeah. Shoot. Nevíme kudy utek, takže. It all started in the kitchen. My nevíme kudy odešel. There are obvious signs of a struggle. The question is, what exactly happened here? Víme, ale. I think the victim attacked the android with the bat. Jak ty to víš, ty vole? Come on. Android oběť bodnul. The android stabbed the victim. So the android was trying to defend itself, yep. Right? Okay, then what happened? The victim fled to the living room. No, bouchl se tady. My nevíme, kudy ho tekl. Alright, that makes sense. The android murdered the victim with the knife. Čím jiným? Okay. Your theory's not totally ridiculous. It doesn't tell us where the android went. It was damaged by the bat and lost some therium. Lost some what? Ref. Therium. No, co to je? You call it blue blood. It's the fluid that powers Android's biocomponents. It evaporates after a few hours and becomes invisible to the naked eye. Oh, but I bet you can still see it, can't you? Correct. Jsem piča. Tady. Počkej. Bože, žebřík. Cože? Mu to žlutí žlutě, když začne přemýšlet. A jak tam vyleze? Najít něco na šplhání. Co to je? Obsratní nápisy. What the fuck? Zíra, děkuju za resub a Ceberixi i tobě, děkuju vám hoši, děkuju vám, vítejte zpátky. Děkuju, že jste hodili sabíček, musím nějakou něco, židli, vole. Židle. Hey, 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 what are you doing with that chair? I'm going to check something. Kde to bylo, kurva? Gotta check something. Skenuj to, ne. Krev. Ta krev je tady, hoši, on tady bude. Tady bude prostě.
tady bude. Ahoj Faty, zdravím tě, Faty a celou Fatiárnu. Škoda, že jsem včera nestihl paní Pilovou, nevadí, snad někdy příště. Čokoládový rohlíčku, děkuji ti moc za příspěvek. Děkuji ti moc za 200 korun. Můžeš se pát na záznam. Děkuji ti za příspěvek, děkuji za 200. Čokoládový rohlík. Čo, jestli tam něco vyletí, to úplně nesnáším. Je tady prostě. Hell yes. Je tam. Na 100%. To je jasný. Tohle běž, nebo... Just defending myself. He was gonna kill me. I'm begging you. Don't tell him. Connor, what the fuck is going on up there? It's here, Lieutenant! Someone on the other. Holy shit. Chris! Ben! Get your asses in here now! Se bojí, on se bojí. Tyhle, dobře jsme tohle projeli. Ono jste ho nemuseli najít. Aha. Fascinující hra, jako fakt. Hraju Detroit po druhý. Po 3,5 letech a musím říct, že... Je to úplně jedno. Je úplně jedno, že to hraju po druhý, je to fascinující. Takovýhle hry bych mohl hrát, ty vole, každý stream celý rok, ty vole, furt okola, tak 40 dílů toho klidně, takhle. Pokračujem. Ty vole, tahle část je taková... Tady z té části jsem takový rozbitej, vy mi ty holčičky hrozně líto a sere mě to. Todd. Tady mě, když ubližuje malý holce. Dívej, hned. On taky hulí ten, vole, červený shit. Dívej, jak to je úplně v piči z toho. Ale víš co, jim měli pěknou rodinu asi, ale... Je vám líto to dá, tak jako asi si prošel peklem, jo, ale... Tak, čeho stane se řváno, ne? Spagetky do pohodky. Chudák ta holka, mě je hrozně líto ty malý holky. Měl by tam být pro tu holku, no. Life's funny. Víš co? I lost my job because of androids. And I need somebody to take care of this goddamn house. Fucking android. Ta holka chudák prostě. What a joke. Of course, androids are so fucking wonderful. They never fail. They're never tired. They're sad. They're so fucking perfect. They ruin my fucking life. Zbije zas, ne, ty vole. Oh, to mě sere, hoši, sorry. What's your fucking problem? Not the life you dreamed of, eh? Maybe you think this is easy. No, co to mám? Maybe you think it's my fault we live in this fucking shit hole. Je v hajzlu, no. My fault your fucking mother took off. Ona zdrhla, takže žije. You should stop taking drugs, Todd.
Zabij mě. Chudák, jak to, že si nevzala i? Jak to, že si nevzala tu holčičku? Nerozumím, proč ta máma si nevzala tu holčičku, takovou idiota, jak ta mohla nechat tu holčičku? Walked out on me for a fucking accountant! Tak to už je piča. Daddy, no! It's all your fucking fault! No tak to už posral, kámo. Skurvenec. Vymrdanej. Come back here! Come back here right now! You stay there. Don't you dare fucking move. Víc než posledně. Took off without a word. I could have been happy. Bezmrt. I could have had a family. But no! Defetovat ten shit. Shit about how I felt. I did everything I could to make her. Tady stojí prostě. I just wasn't good enough for. Chudák ta holka, on už zbyl. Pičo, mě je z něho na hovnu. Ne, nemůžu. Už jsem se pohl. Už to rozmrdal. Já to můžu udělat. Jdem za tou holčičkou, prostě. Dívej. Jdem za tou holčičkou. Dívej, už kurví program. Kurvíme program! Zmrt, do píči! Aaaaaah! Porušila příkaz, hoši. Zmrde. Tomu nedomluvíš. Nebudu chránit. Dělá bordel, už se najel. Chudák. Zmrda roštípů na blata. He's coming. He's gonna hurt me. Run! Get away or he's gonna break you like last time. Nasr. Utec Alicí zamknout pokoj. Protože teď nevím, jestli zamknout pokoj nebo utec Alicí do prdele. Jako mohli bychom... Utýst, ale zamknout bychom prvně mohli, ne? Utekl bych, uteč. Měla zamčít ale prvně! Ne tudy, tak to jsme piče. Měli jsme zamčít, hoši, to jsme pošukali. Já myslel, že uteče v oknem. Vy jste řekli, já ti uteču. To je zmrd. Z toho mi je úplně na grcku, z toho zmrda. Zavři ho tam. Píčo, když jsem zmáčkou, ty jsi na zahradu, proč to nešlo? Čurák. Mrdni mu, vole, seš android. Mrdni tomu zmrdovi. To vůbec. Jo, píči. A víš co, taky má city, taky nechtěla
taky neudělala nic zlýho, jakoby. Já myslím, že jsme ho v minulým, jako by jsme to hráli poprvé, jsme ho zabili. On se dojebe sám. On se dojebe sám. Dívej, budou tam ty možnosti vidět. Králice se probojovali ven, to je dobrý. To náhodou jsme zandali docela tohle. Statistiky světa. 41%. Už se to všude láme, jakoby. That was by far the most boring party I've been to in the last 25 years. Every time I go to one of these, I ask myself, tady ale nevím, no, co udělat dobře. I hate cocktail parties and all the schmoozers that go there. Well, it's a chance for all those people who admire your work to meet you. Yeah. No one gives a damn about art. Neděle, nespoilerujte nic. All they care about is how much money they're gonna make out of it. Come on, let's have a drink. Oh, the excitement of this whole thing has made me thirsty. Hell yeah. Scotch, neat as usual? Absolutely. Okay, but you know what your doctor would say. Mydlocho, děkuji za roční resub. Tak už je to rok. Na to příště budou dva. Pozdrav z Olomouce. Zdravíme do Olomouce, Mydlochu. Děkuji ti. Yeah, well, you can kiss my ass. I'm old enough to choose my own medication. Dva roky zandáme, Mydlochu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 40. Did you leave the light on in the studio? No, I'm sure I didn't. Pičo, zlodi. Call the police. Detroit police, what's your emergency? This is Carl Manfred's android at 8941 Lafayette Avenue. We've just returned home and found the lights on. There may have been a break-in. Ten sfetovaný syn. Let's go check it out. No, hledá prachy. Leo! What are you doing? You refuse to help me, so I'm helping myself. It's crazy what some people pay for this shit. Don't touch them! Look, they're all gonna be mine sooner or later anyway. Talk to each other. Just think of it as a down payment on my inheritance. Marcus, get him away from there. Get him out of here! Listen, you should go before things get worse. All you ever do is tell me to go away. What's wrong, Dad? Not good enough for you? Not perfect like this fucking thing? That's enough! Get out! Right now! What makes it so special anyway, huh? What's it got that I don't... Leave him alone! Come on! Let's see what you got! Marcus, don't defend yourself, you hear me? Don't do anything. Go ahead, hit me. What you waiting for? Think you're a man? Act like one. Stop it! Does it matter too much of a pussy? Stop it, Leo! Stop it! Too scared to fight back, you fucking bitch! Serem na něj. Najebem mu. On chtěl přece, aby jsme byli víc jako člověk. Sice neposlechnem toho pána, ale najebem mu. Jako on nechce, jako, ale hypl jako do pána, jako víš co. Oh right, that's right, I forgot you're not a real person, you're just a fucking piece of plastic. No. I'm gonna destroy you, and then it'll just be me and my dad. I'm... Hell yeah.
Leo. Oh my god. Leo. Ty pičo, tak tu jste pičo. My little boy. Ty pičo. Carl, I... They'll destroy you, Marcus. You gotta go. Get out of here. Go? I have nowhere to go. Carl, you're all I have. Get out! Now! To myslí dobře. Oši, proč mám takovej pocit, že kdyby jsme to neudělali, tak ten pán umře. To jsme udělali minule. On umřel, ten pán Hoši. Go! Marcus! Takhle si to nepamatuju. Don't fucking move! Tak to si nepamatuju takhle. Sebeobra... To si nepamatuju takhle. Považovala Markusa za útočníka. S Markusem tam má být nejvíc jako věcí ještě, to je halus. Ale já si to tak pamatoval. Já si to tak pamatoval, že ten děda podle mě to nezvlád, proto tam bylo jako vyčkat. My jsme ho ještě do něj nemuseli hypnout. Jo? To, že jsme porušili ten program, tak my jsme mohli ještě vyčkat a nechat do sebe hypat. Ale ten děda řval prostě a šlo vidět, že se chytá za srdce a tak. A já myslím, že nám umřel prostě, což jako jsem nechtěl, aby se stalo. No.